Čau peříčky, dneska tu máme novou hru s názvem Kulturnet. Už to natáčím asi po 10. tak jdeme na to. Hraje úplně stejná jako blok se zombíkama. A jde o to tu prostě přežít, tady máte třeba takhle velkou mapu. Máte prostě různý ty. Máte prostě, jo, jinak pozdrav do videa, brácha. Dobrý den. On je trošku postižený. Co jsi to říkal? Ne, dám si srandu. Ale nemáme se rádi. Tak jdeme na to. Uvidíte předem, protože tady máme hned zbraně. Je to zbraň, jo. Tak bacha, jsem tady zombíčičku, Není tu nikdo, dobrý. Máte shortstop. Colt, Ace. Pinball style Dynatspad, Ace. Stop! Tady, ale čekej. Další A jo, Ace. počkej, vybrakovat. Z něj vybrakovat. Tady z něj můžete vybrakovat náboje. No. Tak, čekej. Obráceně teď. Jupi. Tady to bude. No, tenhle. Takže můžete to všechno takhle brakovat. No, mohl by se jako vzít tam ty náboje do shortstopy. A jo? To jsem ani neviděl, to shortstop. No, Další, tak to máme na vykosení celý týhletý bobiny. neříkal bych, protože tady je. Ace. No, Tak jak ho máme, tak můžeme začít tady. no, bacha, tam je. Tam můžeme pomoct. Ukáži. No, ale vidíte, jak já to umím zatně zbraněma. Zombie apokalypse bych určitě přežil. Až tak 5 dní. Vidíte co? Ten jsou úplně hrozně zákeřný. Jinak pak to máte taky skilly, tady máte random boosty třeba, tady máte experici. Vidím lepšovat. Co to bylo? Ne, tady jsme dlouho hráli, až teď se vylepšovali. To bude ono. My jsme to docela dost hráli. Dáme si to na maximum, dáme si inženýra, aby jsme mohli pořádně craftit, No a ještě dej to, cooking. a ještě dej to Co máme dát? zbraně, Ještě crafting. Ne, dej do toho. Už mají 260. Do toho, do damage, no. Už má 66. Tak to by začalo zatím. Hrozně jakoby se to tady ubírá, ale můžete to jakoby ty experiments, můžete to jakoby... Ty dostáváte tím, že zabijíte další a další zombíky. Nebo ještě se dřeva, tak... Nebo když třeba sekáte stromy. Jo, jinak tahle hra už není v betě, ale furt je trošku zabagovaná, ale je sranda, takže si ji určitě zkuste. Doporučujeme oba, protože oba jí hrajeme. A je to fakt sranda, nás to hrozně baví. Mohl by vzít ten další pohled, co? Mohl by si mě tak pustit na chvilku videa. Mimochodem možná bude půlku videa hrát brácha. To se jak dohodneme. My se nějak ještě dohodneme ve střihu, ale teďka hraju ještě já. Ten koho je ten kanál, takže zatím to jde. A jinak jako já budu prostě vidět těch No, nějakých, budu vás varovat vždycky ve videích, kdy bude můj brácha zprostý lidé. Bum! Bum! Co je mi tu kurvu? Bum! Brácha. Jim doporučuji a dělá. Já už ti doporučuji pár youtuberů. Jeden z nich je třeba Agrelus. Tak ještě třeba dobrý Duklo. Duklo, je to sice Slovák, ale má docela fakt zábavný videa. Na to jsem mě a nejvíc mě připoručil k YouTube Gogo. Na to se fakt koukněte, ten má 1 milion odběratelů. A chtěl bych dosáhnout aspoň takových 10
odběratelů. Protože tisíců, to bych taky nemohl. A jakoby dá se to. Dá se to, No, kdyby točit na kameru. že budu točit na kameru. Ještě by to nějaký pak chtěl ty vlogy, ne? No, pak možná, ale vlogy budeme natáčet málo kdy, protože nejsou, no prostě nemáme ještě kameru. No, já tam vlogy. Už tak, jestli koukáte na Možná challenge budeme natáčet. pranky. Pranky, ty budou asi nejlepší, No, no. musím s kamerou. Cípě, Tohle bude úvodní video, pak možná, jenom možná budu kreslit Draw My Life. to mi nakreslíš ty volání zombíka, tohohle, jako kostičkovaný, a ty chceš na ten Draw My Life, mám ti to nakreslila. La. Se nauč mluvit. Já vím, já jsem měl hubu, že necítím. Necítíš půlka držky, viď? A potřebovali bychom nějaké oblečení, takže hned si ho jdeme najít. Protože vy, když máte oblečení, tak máte jakoby jim víc místa. A kdybyste hráli Minecraft, tak rádi by nic dáváte. Tam je defense, a je zase něco jiného, nevím co mi. Minecraft, to je divný přirovná. Třeba Třeba- Minecraft je píčovina. Třeba Rust. Víte, když nemáte třeba nic. Tady jsou někdy balkůžky. No právě proto. To jsou pici, no, to jsem ti chtěl taky říct. Teď jsem se lek jak svin. Holka jak kluci. Tak jsem se lek, že jsem normálně poskočil. Jo. A někdy budeme natáčet i s webkamerou, ale to se málo. Webka nám dělá divný obrazce. Ne divný, ale barvuje se to do modra, do červena. No, když máte třeba poruchu televize, tak to znáte asi. Tak nějak to Ty vypadá. barvy to mění. Ale když se do toho bouchne, tak už je to docela dobré. Pěkný. Ale Ono to opět na hovno vrátá. no ale tak aspoň nemusím s nima bojovat rukama, že jo? No já budeme používat ty cheaty někde, jo. Ne, to budou bonusové videa jenom. To budou na jiných mapách. No, cheaty. může to tady bonusový taky znamenat. Cheaty si vem 68. Ne. Jo, dělej, to je auto, nebo 60. Nikdy jindy. Někdy jindy, brácho. Někdy jindy. Ještě teďka nebudeme cheatovat. Takže popisem druhý video, je to jasný, co bude dělat. Já. Cheatovat. Ne, nebudu. Já budu, protože je nebudu zmákým. Radši to zkoušej. No, to daj. Donuc. Dobrý den. Prosím lidi o odpuštění, teďka bude menší střih, tak zatím čau. Jsem tu zpátky lidi! A budeme hrát. Za menší střih, protože Dauč. to je něco máme na stole. Nevíte, co je Dauč? No, to jsou nějaký to. Jo, to jsou taky ty pičoviny, tady, počkej, jak se to jmenuje. A dá ti to No, radši to vyhodím, tato určitě bude dávat radiaci. Dává to na věc. Tak? Radši to ne, si On už je trošku zkušenější. Ježišmarja. On už to zažil No to víc. chci, hej. Všiml jsem si toho teď, nebo to už samo. Už chce. Aha, A prosím tě, nemoc pes. A kde už? No, jsem. On trošku moc se do Agreva kouká. To hrozně moc mu fandí, takže jestli se na to koukáš, tak ty máš fandu. No, to říká, to určitě kouká. Ale koukat se na mě nebudeš. Nevím, co nesmrtelný. Do popisku vám dal pár kanálů. Že vám napíšu nějaký kanály, dávajte. Napište Jo, Bagel, vidíte? Napište Tady máte třeba Bagel a když se ho nasadíte, tak ono má takhle na zádech. Takový sexy zrovna růžový. A tady dostanete další místo. Růžový, jo. Kričí si to. Purple. Ne. Fialový. No, co to